Nadační fond Matěje Proška už adresátům pomoci předal výtěžek z akce Běh upřímných srdcí, která se v sobotu 10. září uskutečnila na jezeře Milada nedaleko Chabařovic. V rámci dobročinného běhu se podařilo získat desítky tisíc korun. Peníze pomohou hned dvěma dětem, Honzíkovi, který bojuje s postižením sluchu, a Davídkovi, který se potýká s následky dětské mozkové obrny. Dneska jsme předávali šeky a pro Honzíka i pro Davídka a shodou okolností jsme dneska předali ještě víčka pro Václava Podněšila. Výtěžek běhu v tuhle chvíli a celkově na účtě je přes 96 tisíc, to znamená, splnili jsme ten cíl, který jsme měli. Za nás to byla vydařená akce, opravdu hodně vydařená, samozřejmě mělo to své mouchy, to má asi každá akce a první roční kor, ale věřím, že příští rok se nám podaří ty mouchy vychytat. Maminka Davídka je z peněz, které díky běhu upřímných srdcí získala, jedním slovem nadšená. A všem, kteří se na Miladu přišli zasportovat, velmi děkuje. Určitě bychom chtěli všem hodně moc poděkovat, protože nám pomohli. Bude to prosina na nové ouška, který teda nemáme. No, je to skvělá věc, že se tomu tady někdo takhle věnuje, když už teda ne pojišťovny a stát, tak aspoň ostatní lidi, že pomáhají. Nadační fond Matěje Proška a jeho společnost Atigente budou pomáhat i nadále. V prosinci přímo na Ústeckém lidickém náměstí. Uskuteční se tady totiž akce Rozsvěťme Ústí. Odpoledne s doprovodným kulturním programem, který se právě připravuje, zakončí hromadné vypouštění lampionů štěstí. Všichni, kteří si lampiony na místě zakoupí, pomohou dalším zdravotně postiženým dětem, jejichž jména budou již brzy zveřejněna.